Myslíte si, že jste šťastný člověk? Nejen něčím rozptýlený, nejen na chvíli zabavený, ale skutečně šťastný? Protože spousta lidí vypadá navenek v pořádku, zatímco uvnitř neustále cítí neklid. Probouzejí se unavení, procházejí stejnou rutinou, bezmyšlenkovitě posouvají obrazovky, aby unikli svým myšlenkám, smějí se věcem, které jim ve skutečnosti vtipné nepřijdou, a neustále si namlouvají, že štěstí možná přijde později. Později, až bude život jednodušší. Později, až budou úspěšnější. Později, až konečně dají sami sebe do pořádku. Ale co když štěstí takhle nepřichází? Co když lidé, kteří se zdají být klidní, vyrovnaní a emocionálně stabilní, nemají prostě jen štěstí, ale jsou trénovaní? Protože štěstí většinou není jeden obrovský okamžik. Není to jeden dokonalý vztah, jedna dovolená v Chorvatsku nebo jeden úspěch, který změní život. Skutečné štěstí je často mnohem těžší. Buduje se prostřednictvím malých návyků, které formují způsob, jakým vaše mysl prožívá každodenní život. A většina lidí si to nikdy neuvědomí. Stráví roky snahou změnit své okolnosti, zatímco ignorují vzorce, které potichu řídí to, jak každý den myslí, reagují a cítí. Takže v tomto videu se podíváme na zvyky, které skutečně šťastní lidé pravidelně praktikují, ne na falešnou pozitivitu, ne na předstírání, že problémy neexistují, ale na realistické vzorce, které časem pomalu vytvářejí klidnější a zdravější mysl. Zvyk první, ochrana prvních okamžiků dne. Většina lidí ztratí kontrolu nad svou náladou ještě předtím, než vůbec vstanou z postele. Zazvoní budík, do ruky se bere telefon. Objeví se upozornění, zprávy, novinky, sociální sítě, názory ostatních lidí, životy ostatních lidí a během několika minut je mozek už přestimulovaný. Mysl nikdy nedostane šanci se přirozeně probudit. Okamžitě přechází do režimu reakce. A když váš den začíná reakcí, stres se potichu stává výchozím emocionálním stavem. Ale šťastnější lidé mají tendenci dělat něco jinak. Vytvářejí si prostor před tím, než svět vstoupí do jejich mysli. Možná několik minut tiše sedí. Možná se protáhnou. Možná pomalu vypijí sklenici vody. Možná se prostě vyhnou tomu, aby okamžitě zkontrolovali svůj telefon. Zní to jako drobnost, ale psychologicky to mění všechno, protože první okamžiky dne často nastavují emocionální tón pro několik dalších hodin. Chaotický začátek vytváří mentální hluk, ale pomalejší začátek vytváří emocionální stabilitu. A to je důležité, protože váš mozek je po probuzení velmi ovlivnitelný. Cokoliv vstoupí do vaší mysli jako první, často ovlivňuje vaši náladu, soustředění a energii více, než si uvědomujete. Ti nejšťastnější lidé tomuto rozumí. Takže místo toho, aby okamžitě konzumovali podněty, chrání své mentální prostředí ještě předtím, než den začne. Zvyk druhý, nedělat z malých problémů emocionální katastrofy. Spousta lidí tráví celé dny tím, že jsou emocionálně zasaženi věcmi, které měly trvat jen několik minut. Někdo odpoví chladně. Dopravní zácpa na D1 je otravná. Plány se nečekaně změní. Stane se malá chyba a mysl najednou začne všechno přehrávat znovu. Proč to řekli? Proč se to stalo? Proč nic nejde hladce? Proč jsem neustále ve stresu? Situace skončí, ale mentálně dál žije uvnitř mozku. A postupem času to vytváří emocionální vyčerpání. Ale šťastnější lidé mají k nepříjemnostem jiný vztah. Neignorují problémy. Prostě se odmítají emocionálně připoutat ke každé malé frustraci. Chápou něco, na co většina lidí zapomíná. Ne všechno si zaslouží vaši mentální energii. Některé věci je lepší vypustit, než analyzovat. Protože mozek se přirozeně zaměřuje na problémy. Je to součást psychologie přežití. Vaše mysl je navržena tak, aby si všímala hrozeb více než klidu. Ale pokud neustále živíte drobné frustrace svou pozorností, mozek začne zacházet s každodenním životem jako s neustálou pohotovostí. A nakonec se i malé problémy zdají být emocionálně těžké. Šťastnější lidé tento cyklus přerušují. Nechávají tyto okamžiky rychleji odejít. Rychleji se vzpamatují. Mentálně se rychleji posunou dál. Ne proto, že by pro ně byl život jednodušší, ale proto, že neustále znovu neotevírají stejnou emocionální smyčku. Zvyk třetí, vytváření věcí, na které se lze těšit. Jeden z nejrychlejších způsobů, jak udělat život emocionálně nudným, je opakování bez očekávání. Probudit se, pracovat, studovat, povinnosti, spát, opakovat. Když každý den připadá stejný, mozek pomalu ztrácí emocionální vzrušení.
Život začíná působit méně živě, i když technicky vzato není nic špatně. A to se děje proto, že lidský mozek potřebuje očekávání. Výzkumy ukazují, že těšení se na něco pozitivního může zlepšit náladu ještě předtím, než k samotnému zážitku vůbec dojde. Mozek reaguje na očekávanou odměnu, nejen na odměnu samotnou. To znamená, že štěstí nevytváří jen to, co prožíváte. Je také vytvářeno tím, co vaše mysl očekává. A šťastnější lidé přirozeně začleňují do svého života malé okamžiky očekávání. Neobrovské věci, malé věci. Oblíbená káva, kousek bábovky, procházka po práci, poslech hudby večer, plán na víkend, rozhovor s někým, kdo je uklidňuje, sledování západu slunce, klidné čtení před spaním. Drobné okamžiky. Ale na těchto okamžicích záleží, protože přerušují emocionální otupělost. Připomínají mozku, že život nejsou jen povinnosti a tlak. Někde uvnitř dne je stále radost. A často to není velikost zážitku, co změní váš emocionální stav. Je to prostě to, že máte před sebou něco emocionálně smysluplného. Zvyk 4. Omezení srovnávání. Srovnávání tiše ničí štěstí rychleji, než si většina lidí uvědomuje. Protože bez ohledu na to, čeho dosáhnete, vždy se najde někdo, kdo si vede lépe, postupuje rychleji, vydělává více, vypadá šťastněji nebo žije jinak. A sociální sítě tohle ještě zhoršily. Nyní lidé každý den srovnávají svůj skutečný život s pečlivě upravenými sestřihy od tisíců cizích lidí. Pár minut listujete a najednou se váš vlastní život zdá menší. Váš pokrok se zdá pomalejší. Váš vzhled se zdá horší. Vaše budoucnost se zdá nejistá. A nebezpečné na tom je, že srovnávání lidi málo kdy motivuje na dlouho. Obvykle to jen vytváří tlak, nejistotu a emocionální únavu. Ale šťastnější lidé chápou něco důležitého. Neustálé srovnávání zkresluje realitu. Takže místo, aby obsedantně sledovali životy všech ostatních, omezují zbytečné vystavování se těmto vlivům. Přestanou tento zvyk živit. Protože čím více pozornosti věnujete srovnávání, tím více se odpojujete od svého vlastního života. Přestanete se ptát, na čem mi vlastně záleží, a začnete se ptát, jak si stojím ve srovnání s ostatními. Tento posun je nebezpečný. Protože štěstí roste prostřednictvím osobního uvědomění, neskrze vnější soutěžení. Ti nejšťastnější lidé nejsou nutně ti nejúspěšnější. Často jsou to prostě lidé, kteří přestali budovat svou sebehodnotu na neustálém srovnávání. Zvyk 5. Pravidelný pohyb těla. Tento zvyk zní jednoduše, ale jeho vliv na duševní zdraví je obrovský. Pohyb mění emocionální stav. A většina lidí podceňuje, jak moc jsou tělo a mysl ve skutečnosti propojené. Když tělo zůstane příliš dlouho neaktivní, energie začne stagnovat. Stres se hromadí snadněji, myšlenky jsou těžší, motivace klesá, mentální mlha houstne, ale pohyb tento stav přerušuje. Ne proto, že by cvičení magicky vyřešilo každý problém, ale proto, že mozek silně reaguje na fyzickou aktivitu. Dokonce i krátká procházka může snížit stresové hormony. Dokonce i protažení může změnit emocionální napětí. Dokonce i lehký pohyb může zvýšit mentální jasnost. A šťastnější lidé tomu rozumí. Pohybují se nevždy proto, že by se cítili motivovaní. Pohybují se proto, že vědí, jak se budou cítit potom. V tom je ten rozdíl. Většina lidí čeká, až se bude cítit dobře, než něco udělá. Šťastní lidé často udělají akci jako první a pak nechají emocionální změnu, aby následovala. A to platí pro více věcí než jen pro cvičení. Někdy mozek nepotřebuje více přemýšlení. Někdy potřebuje pohyb. Zvyk 6. Dávat si pozor na to, co vstupuje do mysli. Většina lidí věnuje pozornost tomu, co jí, ale jen málo kdo věnuje pozornost tomu, co po celý den konzumuje mentálně. A přesto jsou vaše myšlenky, emoce a hladina stresu neustále ovlivňovány tím, čemu se opakovaně vystavujete. Negativní obsah, neustálé rozhořčení, dramata, toxické konverzace, nekonečné špatné zprávy, bezmyšlenkovité posouvání příspěvků. Mozek absorbuje více, než si uvědomujete. A šťastnější lidé se v tomto ohledu stávají vybíravými. Ne proto, že by se vyhýbali realitě, ale proto, že chápou, že pozornost je omezená. Každý kousek obsahu ovlivňuje emocionální energii. Pokud vaše mysl tráví hodiny konzumací, stresu, hněvu, srovnávání a hluku, váš vnitřní svět nakonec začne odrážet tento chaos. A mnoho lidí si to plete s povahou. Říkají, jsem prostě vždycky úzkostlivý. Jsem vždycky mentálně vyčerpaný. Všechno moc analyzuji.
Ale někdy je skutečným problémem prostředí kolem mysli. Šťastnější lidé pečlivě chrání svou pozornost. Vybírají si, co si zaslouží jejich zaměření, a stejně tak důležité je, že si vybírají, co ne. Protože klid se nevytváří jen přidáváním dobrých zvyků. Někdy se vytváří odstraněním zbytečného mentálního hluku. Zvyk 7. Dovolit si odpočívat bez pocitu viny. Spousta lidí zapomněla, jak skutečně odpočívat. Dokonce i během přestávek zůstává mysl napjatá. Sednou si, ale cítí se provinile, že nejsou produktivní. Odpočívají a přitom myslí na nedokončené úkoly. Fyzicky odpočívají, zatímco zůstávají mentálně přetížení. A časem se vyčerpání stane normou. Ale šťastnější lidé chápou něco zásadního. Odpočinek není lenost. Je to údržba. Mozek nemůže zůstat emocionálně zdravý, pokud se nikdy nezotaví. Neustálý tlak nakonec oslabuje soustředění, trpělivost, motivaci a emocionální stabilitu. A to je důvod, proč na odpočinku z psychologického hlediska tolik záleží. Když se nervový systém nikdy neuvolní, stres se pomalu stává trvalým. Tělo zůstává v pohotovosti, i když žádné nebezpečí neexistuje. Proto je tak důležitý skutečný odpočinek. Okamžiky, kdy mozek přestane podávat výkony. Okamžiky, kdy se nesnažíte nic dokazovat. Okamžiky, kdy se vaše mysl cítí dostatečně bezpečně na to, aby zpomalila. A tyto okamžiky jsou často tím, co nejvíce obnovuje emocionální rovnováhu. Zvyk 8. Zakončení dne mentálním uzavřením. Většina lidí si sebou do postele přináší celý den. Konverzace se přehrávají znovu. Obavy se opakují. Zítřejší problémy začínají dříve, než vůbec začne spánek. Tělo ulehne, ale mysl běží dál. A to vytváří nebezpečný cyklus, protože špatná mentální regenerace ovlivňuje následující den emocionálně, fyzicky i psychologicky. Ale šťastnější lidé si vytvářejí uzavření. Někdy je to zapsání myšlenek. Někdy je to tiché rozjímání. Někdy je to prostě jen uznání toho, že den skončil. Toto malé mentální oddělení je důležitější, než se zdá, protože bez uzavření mozek dál hledá nevyřešené problémy, které by mohl vyřešit. A když mysl zůstane takto otevřená, stres dál běží na pozadí. Ale uzavření signalizuje bezpečí. Říká mozku, teď už můžeš zastavit. A když si mysl konečně pořádně odpočine, pomalu se zlepší i emocionální odolnost. Závěrečné myšlenky. Většina lidí si myslí, že štěstí je skryto někde daleko, v úspěchu, v penězích, ve vztazích, v tom, že se stanete někým úplně jiným. Ale štěstí je často mnohem praktičtější. Skrývá se uvnitř každodenních vzorců, v tom, jak začínáte ráno, jak dlouho se držíte frustrace, čemu věnujete pozornost, jak zacházíte se svým tělem, jak často si dovolíte odpočívat, jak k sobě mluvíte, když je život těžký. Protože vaše zvyky se nakonec stanou vaším emocionálním prostředím. A pokud je prostředí kolem vaší mysli neustále stresující, přestimulované, negativní a vyčerpávající, je obtížné si štěstí udržet. Ale malé změny, které se důsledně opakují, začnou toto prostředí pomalu měnit. A pomalu je důležité, protože skutečná emocionální změna se málo kdy stane přes noc. Děje se to potichu, jeden zopakovaný zvyk za druhým, jedna klidnější reakce za druhou, jeden zdravější vzorec za druhým, až nakonec štěstí přestane působit jako vzácný okamžik a začne působit jako přirozený způsob, jakým procházíte životem.